Tak nachádzame sa v historickom centre Liverpoolu, ako vidíte za nami sú nádherné stavby z 12., 13., 14. storočia. Ľudia sú veľmi priateľskí, všetci sa milo usmievajú. If you could just play some few notes for us, please. Okay. Thank you very much. On dobře to asi pustil fagu. My... to se nedá. To se to musí být přirozené. My jedou. God cares for you. God is calling you today. He's calling you unto salvation. See, anyone, whosoever, any man, any woman that shall call upon the name of the Lord Jesus Christ shall be saved. Je to čeká. Všechno. Základ je účest, jo. To je to, všichni víme. It's a mess. You know, all them lads now being killed in Iraq and Afghanistan is terrible, isn't it? Nothing we know about it. Yeah, politicians all the time, isn't it? That's why we are not politicians, but musicians. Yeah. What are you, a musician? Yeah, we're here for the festival. Have you had a good time? Yeah, sure. Enjoyed it? Yeah. Good. Oh, well, marvelous. I wish you well. Thank you very much, sir. Yes. And yourself. Thank you. Care. Základ je hrozospěvaně. Jsem nevnáš moc sesi? To jsou láve věc. Jo, what else do we know? About Liverpool. I want to stay in Liverpool forever. Why? For the best of my life. Because it's a great place. Můžu? No. Tak já se na mě jako převlíknu. Trošku se rozcvičím. A si udělám pár kliků vždycky. Na prokrvení, ale nebudu vás s tím zatěžovat, protože I do stuff. We started the Beatles music was the first music that we heard. So we started to listen in Beatles music, and then here we are. Yeah. Just new generations, isn't it? Yeah. But that's the way it goes. Ow. Now she gets a tickle, pick it up, and Můj spolupracovník z práce, my děláme v vodovadech a kanalizacích a říkám mu, Peťo, já tě vezmu do Liverpoolu. Nevěřil. Nevěřil. Já v podstatě nějaký vztah k muzice, protože jsem kdysi hrával na cosi, absolvoval jsem základní hudbu a tak mám nějaký vztah k té muzice a tak mi říkal, jako, že pojď se podívat do Liverpoolu a další motivace byly Backwards, že jo, protože byli na koncertě, pan kolega se jim věnuje už nějakou dobu a jsme říkali, že konečně ze socialistických zemí a oni jsou nejlepší, takže se na to půjdem podívat, tak jsme měli takovou motivaci. Pak jdu kalhoty. Zapnu, ale jenom tak jemně, jenom na zip. Víte, že to nezapínám, protože do toho ještě přijde trička a košile. Nejvyšší čas. Pak jedou boty, tam zkontroluji ještě jednou tu výšku těch ponožek, aby náhodou, jak jsem říkal, při nějakém pohybu, když vyleze také ta nohavice, tak by tam bylo tohleto, jo. Což je jako nepěkný, jo. Liverpool, jsme tu, v rodisku Beatles, a tak to někdy dopadne. My máme se zaklopat managementu. Oni teraz přišli a o 10 minut jsme se dohodli, že se stretneme dole. No, tak máme čas potom. Už před 15 minutami. Chceme něco po česky, no. Něco jako pěkného, krásného, čistého, takového jemného, něco, co by ty lidi jako nakoplo. Přesně tak, no. Pěkně být. Zeptej se mě, vole, co se myslí tím, když si řekne, že se Slováci v Maďarsku asi milovali. Ne, já se tě zpýtám, co se ty myslí, když půjdeš, kde domov můj? Tam, kde je parta, tam je můj domov. Vlastně tak. Tak vážný zvuk jako pro ty dvoj, pro činel, víš, pro hejtko. Zkouším. Teď to nenašel nic hodného. My se teďka chystáme do rádia BBC. Na rozhovor. Nevím, no, jaký rozhovor tam jdeme uskutečnit, ale ještě přesně nevím.
Jak to bude probíhat s mojí angličtinou, já opravdu netuším.